Krásný den. Dnes se podíváme na delegování. Tím, že jste se stali podnikateli, tak jste se vlastně stali manažery. Mnozí z vás jste pravděpodobně předtím, než jste začali podnikat, pracovali pro nějakého zaměstnavatele a měli jste svého šéfa, svého manažera. Tento manažer měl kolem sebe tým lidí, kteří vykonávali určité činnosti. Tím, že vy jste teď manažer, tak si musíte uvědomit a sami sebe se zkusit třeba zeptat. Kdyby ten váš šéf té původní práci byl na všechno sám a dělal všechnu práci sám, bez týmu, jak by to vypadalo? Byl by úspěšný? Byl by z toho nějaký profit? Pravděpodobně ne. A toto je velmi důležité si uvědomit, že tím, že máte firmu, tak musíte začít přemýšlet o sobě jako o manažerovi, který potřebuje k sobě tým lidí. Na to, abyste ten tým vybudovali, tak si potřebujete udělat přehled všech svých činností, které děláte. Klidně si vemte papír a tušku, anebo excelovskou tabulku, wordový dokument, co vám vyhovuje, a sepište řádek po řádku všechny činnosti, které aktuálně děláte. Ke každé jedné činnosti si potom následně napíšete, jestli tato činnost přímo souvisí s prodejem a se ziskem, jestli vám to přináší peníze. Pokud vám tato činnost přináší peníze, tak je to něco, co byste měli vykonávat vy, ze začátku aspoň. Další potom kategorie, která tam je, nebo ten zbytek činností, které tam jsou, tak si ještě rozdělíte do podkategorií dvou. A to je to, co vám nejde a co vás nebaví. Pokud vám něco nejde, tak to je věc, kterou se budete snažit oddelegovat co nejrychleji. Může se stát, že taky vám něco nejde z toho, co se týká prodeje. V ten moment je dobré si vzít nějaký kurz a zlepšovat se v této oblasti. Poslední část jsou věci, které vás nebaví, a tyto můžete delegovat potom postupně časem, když na ně dojde řada. To, co je ještě důležité si říct, že i když ještě nemáte ten tým a začínáte ho budovat, tak to, že si najmete specialistu, neznamená, že do toho dáte mnoho peněz. Specialisti také jsou někteří juniorní, kteří začínají a chtějí třeba 500 korun na hodinu za svoji práci. A těchto 500 korun za hodinu, které vy dáte specialistovi, který tu práci udělá rychleji a někdy možná i lépe než vy, tak vám uvolní ruce na to, abyste se vědomali prodeji a například marketingové strategii, která přímo spadá do činností, které byste měli dělat vy jako majitel. Vy byste majitel teda jako malé firmy. Měli byste přemýšlet o tom, co vám přinese peníze, jak se k tomu dostat, vymýšlet pro zákazníky nové akce, co je může oslovit, protože vaší značkou jste vy sami, vaše osobnost. Vy představujete svoji firmu. Takže vaše myšlenky a nápady je něco, co přiláká ideální klienty, ideální zákazníky pro vás. Pokud teda toto už všechno máte připravené, tak můžete začít hledat specialisty, kteří vám pomohou s vaší práci. Doufám, že vám toto pomohlo si to trošku utřídit. A držím palce, aby se vám povedlo delegovat co nejdříve. Začněte jednou malou činností. Nemusíte delegovat 5 věcí najednou, začněte jednou věcí, která třeba vás nejvíce zatěžuje. Co vám nejvíce nejde? Může to být typicky účetnictví a fakturace. Takže pokud ji děláte sami, můžete najít účetní, která to bude dělat za vás, anebo pokud vám to třeba jde, ale je to věc, která vám bere skutečně dost času. Když to spočítáte za celý měsíc, kolik vám to zabere, i kdyby to třeba byla jenom hodina nebo dvě, tak co dokážete za hodinu nebo dvě vymyslet? Dokážete vymyslet hezkou marketingovou akci? Dokážete vymyslet, co dáte do facebookové reklamy, jaké tam dáte popisky? Jaké dáte popisky do Google reklamy, pokud chcete spouštět Google reklamy? To všechno je potřeba nastavit a mít to promyšlené, co tam bude. Takže určitě uvažujte o svém čase i takto, že to, že vám to sice zabere jenom hodinu, tak to neznamená, že vám to přinese více peněz. Sice vám to zabere hodinu, ale přinese vám to nulu. Jiná činnost, která by vám mohla přinést 5 000, vám může také zabrat hodinu. Takže to je potřeba si takhle zvážit a uvědomit si to a začít s tím delegováním. Tak držím vám palce, aby se vám to povedlo co nejdříve. Mějte se hezky.